malý penis, ty. To je od držku. Ale i nás hodně. Pojď, pouští se ještě jednu, ale nemozu. Zdačka. Hej, Vazik, ukav oči. Ty žád nemáš, vole. Taký rudý. Nemá, to je alergie. Já mám taky alergie. Když vždycky začne noc, tak já prostě... Ne, já vždycky, když se zahraju prostě na koncíku, tak... Oči mi rudnou prostě, já to nechápu. Chci zastavit? Bude v tom buse. Nenecháme se odsud vyštvat. Nenecháme se odsud vyštvat. Tohle co dělá? Ne, nejde toho. Jak vypadá? Budu pomoci, víš to, nejde dá si mít. Já se tam máš a tady. Ale kámo, říkám ti, když mu každý dáme gitarou, tak už se to spavuje. Knafe! Ten kofr tady. Sorry. Au. Au. Teď jsem dostal jako od nácka. Ne? Ty králo! No na záhradní městě jsem jednou byl a oni jakože, že jsou hodní a říkal, nejste hodní, když jsem jenom, že jsem měl pravdu. Zkuste na mě, fakt to zkus na mě, zkus na káči. Change the butter, baterka. Ty, you're said that boy. Tak jakým jazykem? Já ovládám velmi boy, that boy. Co říkal? What he did said. What he said. I didn't hear it. What?